přednes, co? Jako Karel Hynek Mácha Máj. Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. O lásce šeptal tichý mech, kvetoucí strom hal lásky žal, svou lásku slaví k růži pěl, růžinu jevil voný vzdech. A jezero hladké v křových stinách zvučelo temně tajný bol a břechy objímal kol a kol. A slunce jasná světu jiných bloudila blankitnými pásky, planoucí tam, co slzy lásky.